Tady na Kvínech se podařilo postavit největší platformu v Čechách, která má 45 metrů na dílku od paty až po konec dopadu, kde se dá postavit největší Big Air právě teď v Čechách. Zatím tam stojí menší skok pro veřejnost, což je super, že i areál dokáže zpřístupnit takovouhle překážku široké veřejnosti a ty mladí děti, junioři, můžou trénovat někde. Český snowboard někde nahoru, spousta mladých lidí opravdu jezdí velice dobře a najít ty správné místa v Čechách do teďka bylo dost těžké, kde by se dalo dobře trénovat. A díky takovému rezortu, jako je to tady na Klínech, téhle platformě, tak ty mladí teď dostanou šanci a budeme moct zase udělat další krok v tom našem snowboardingu. Tady právě je zatím skok pro veřejnost, který není malej, ale na dvojitý salto to ještě dneska nebude. Takže jsem vám, můžu vám tady ukázat nějaký právě salto jednoduchý popředu, pozadu, rode a nějaký rotace kolem tý osy, takže ukážu vám. Native language you can't recite. Murdered on sight if you try to read or write. When you bend all your life and can't see the light, it gets painful to stand upright, right? And your eyes bitter sight of your wife being pulled out your shack and brutalized at night. You only taste joy when babies are born, which became an occasion to mourn. Separated, torn from your celebrating arms. Then as quickly as they came, they were gone.